Ahoj, já jsem Ondra a po docela dlouhý době vás vítám u dalšího videa. Já tak jako pořád se nemůžu soustředit úplně na čtení, tenhle ten rok pro mě jako pro čtenáře není úplně pozitivní, ale tak je to jak to je. No a mám tady pár knížek, o kterých vám teda řeknu, jestli je stojí za to číst či nečíst. A rovnou k tomu přihodím i těch pár knížek, co jsem si koupil, protože nemá cenu kvůli tomu dělat samostatný video, protože těch nových knížek je méně než těch přečtených. Nevím, co se mnou děje. Asi zamrzlo peklo. Každopádně já už si jako tak minimálně týden, možná díl, jako říkám, že to video musím natočit, protože od té první knížky přečtení, co tady mám, uběhlo jako docela hodně vody. A jak říkala teď Jana v posledním videu, že mám paměť od 100 milky, tak já si myslím, že jsem na tom dost podobně. A prostě jako úplně to bude jako vaření z vody, si myslím. Nejdřív vám ukážu to, co jsem si koupil, ať to máme z krku. Jsou to vlastně jenom tři knížky, všechny tři jsou koupení u Dobrovského, oni měli Black Friday, ale všechny nejsou v tom Black Friday, oni postupně tak jako tam dávali nějaký slevy, takže teďkon ta první, co vám ukážu, to jsem koupil jako úplně poslední a ta je z Black Friday, byla teda za 99 korun a je to první díl nějaký detektivní série Muž bez tváře, vůbec nic o tom typicky nevím, hodnocení to má docela slušný, vypadá to docela zajímavě, je to teda první díl ze série, další zatím u nás nevyšel. Víte, že já anotace nečtu, takže to je všechno, co o tom vím. No. Potom tady mám dvě knížky. A tady mám dokonce v této mám účtenku, tak vám taky řeknu, kolik stála. Tahle ta stála 69 korun a Hrob mé sestry. Tohle je teda thriller, nebo no, nevím. Původně teda 399 korun. Je to první díl ze série, už jsou myslím, že venku tři, nebo minimálně dva a třetí se připravuje, teď si nejsem úplně 100% jistý. Každopádně tato knížka už jednou u nás vyšla úplně pod jiným nakladatelstvím. Mělo by to být jako hodně dobrý thriller, znělo to fakt jako dobře, takže za 69 korun jasně proč ne. No a potom, asi po týdnu nebo tak, šel do výprodeje i druhý díl z téhle série, její poslední výdech. No takže, jako, že jo, to prostě nešlo. Jakože odvolal jsem tam jako spoustě knížek, což jako na mě je to docela výkon, to si pojďme říct. A jako to, že jsem si ve výprodeji koupil jenom tři knížky, je fakt jako výkon. Jo, já jsem si teda objednal ještě jednu. A tady logický účet není, ale myslím, že taky bylo asi 99 nebo 120, něco takového. Jako fakt, jako dost dobrý, jo, to zase jako, to si myslím, že je to jako super. První dva díly, rozhodně to bylo pod 200, obě, což je skvělý, a mělo by to být jako dobrý čtení, takže snad se překonám ten svůj nějaký blok k tomu, že z tohohle nakladatelství jako nečtu, i když už něco čtu. No. Já, jak jsem mluvil o té knížce, co jsem si objednal, tak jsem si objednal, protože teďkon v srpnu vychází další knížka od Angely Marsons ze série s Kim Stoneovou a myslím, že vyjde 8. srpna, tak nějak. A knižní klub měl 10% slevy na vše plus dopravu zdarma. No tak jsem si objednal jenom tu knížku. Jakože jenom, jo, bacha. Bacha na mě, jako já se držím, jakože to je fakt výkon. Ale protože dneska je 2., tak ji tady prostě nemám ještě. No a to je všechno. Nic víc jsem si nekoupil, tam tu vám potom ukážu, až jako fyzicky přijde v nějakém dalším videu. A teď bychom se mohli podívat na ty knížky, které jsem přečet v uvozovkách. Všechny knížky jsem vyposlouchal jako audio, ale ukážu vám je tady i v papírové podobě. Začneme, vezmeme to teda chronologicky, tak jak jsem to čet. Začneme tady Nočním ptákem. Mimo to, že to je teda údajně thriller, já s tím nesouhlasím,
Tak je to ale velice dobře uleželej ležák. Tady si myslím, že u mě doma jako leží tak 4, možná víc let. Koukneme se schválně, jako kdy to vyšlo. Já jsem to určitě nekupoval, 2017. No, tak myslím si, že jako ty 4 roky, 4 až 5 je jako dost adekvátní. Já mám celou tu trilogii, já jsem to koupil v nějaký slevě, nebo v nějakém komplexu, bylo to jako fakt výhodný. Ono to mělo docela dobrý hodnocení, obálka je krásná, ale nějak jsem se k tomu prostě nemohl dokopat. Každopádně jsem poslouchal teda audio, teďkon asi nepamatuju, kdo to úplně načet, podívám se, jestli to nemám v poznámkách. Nemám. Takže jdeme k tomu, o čem to je. Měl by to být teda thriller, pro mě je to jako spíš detektivka, thriller to úplně není. A to kouzlo, nebo to, co by vás tady na té knížce jako mělo asi jako chytit, je to odhalování toho pachatele a toho, co zatím jako je. Bohužel za mě to bylo psané, takže vlastně se tam o žádné odhalení jako úplně nejednalo a vlastně já jsem jenom čekal na to, až to odhalí ten hlavní vyšetřovatel. Což si myslím, že je dost blbý. Jo? Jako u takovýhle knížky je to fakt blbý. Protože pokud to nemá nic jiného, co nabídnout, tak je to fakt špatný. Prostě pokud máte nadšení detektivky, tak jako ten závěr vás jako fakt vás ne, tam není nic, tam prostě víte to od začátku. No, jako já jsem jako se na to těšil, ale bylo to fakt jako jakože opravdu to bylo jako průhledný až hrůza. Jakože to fakt jako, no. A navíc ten děj, je jako ten hlavní, nebo ta dějová linka, která tam je, tak buď to, jako vy na to přistoupíte a bude to jako v pohodě. A to hrozně záleží na tom, jako jaký vy máte nastavení sebe sama si. A jestli jste třeba skeptik nebo ne, a já jsem skeptik, takže to je další jako problém v tom, že jako to, co tam jde a tom vlastně máme teda toho vyšetřovatele, který vyšetřuje nějaký případ, já úplně nechci zacházet do detailu ještě v tom, jak je to jako průhledný, tak každopádně je tam prostě, řekněme, já teď nevím, protože už je to fakt dlouho, je to psycholožka, řekněme, nebo psychiatrička, teď fakt si nejsem jistý, protože už je to fakt dlouho. Každopádně ona pracuje s lidmi, kteří mají nějaký trauma a ona pomocí nějakých jakoby metod jim jakoby vymazává nějaký traumatický vzpomínky a tím jim jako zlepšuje život. A teď je jako prostě otázka, jestli vy přistoupíte na to, že tohle jako je možný a že to jako funguje. A pokud prostě jako tomu jako nevěříte, tak tím pádem jako to jako ztrácí další body, protože vás to vlastně nebaví. Ten hlavní vyšetřovatel, já myslím, že se jmenuje Frost Easton, teď si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že ano, tak odehrává se to v San Francisco, jmenuje se teda Frost Easton, dobře, to jsem si pamatoval, to San Francisco už jsem si nepamatoval. Tak ty jeho vyšetřovací metody jsou taky strašně divný a jako na to, že on je jako policajt, tak to jak jako z těch podobných knížek jsme zvyklí, že tam jako je určitá hierarchie a oni mají nějaký šéfy, tak tady prostě vůbec, jakože on se tam tak jako zjevuje, vlastně vůbec tam jako nikdy není, jakože by byl třeba jako někde na nějaký policejní stanici, jakože ta postava jako taková je docela zajímavá, má nějaký zajímavý, jako nějaký zajímavý pozadí, to jako jo, ale ten případ jako takovej mě přišel jako fakt nudnej, ještě plus teda, když přihlídneme k tomu, že teda ta zápletka byla fakt strašně průhledná, plus teda ještě ta zápletka vlastně mě jako nebavila, tak si myslím, že Noční pták, jako když mu dávám 3 hvězdičky, tak jsem ale jako fakt hodnej. Jako ono to nebylo blbý, jo? Jako já bych 2 hvězdičky dal jako něčemu, co je blbý. Tohle prostě nebylo blbý, jenom to jako opravdu nebylo pro mě. Myslím si, že tohle se bude líbit, asi bych to tipnul spíš na ženy, a na začínající čtenářky detektivek. Jako pokud fakt máte načteno, tak si upřímně myslím, že tohle pro vás není.
Já teda mám i ty další dvě knížky z té trilogie a upřímně si myslím, že celou tu trilogii pošlu dál, protože si myslím, že jako po týhletý už se jako nedonutím k tomu, abych ty další zkusil. Tak já se tady podívám, jakou knížku jsem čet potom. Nebo poslouchal. A další je teda Jedna zatracená pohroma za druhou od Jody Taylor. Tohle to je první díl ze série, která má strašně moc dílů a plus má nějaký povídky a půltý díl a bohuví, co všechno to má v originále. V češtině si myslím, že má zatím tři díly, pokud si pamatuju správně. Tohle je teda díl první. A o co tady jde? Jenom vám teda řeknu, že tuto sérii vím, že miluje Lenka Počmára, náš čtenářka Jana Rictu. Líbí se jako dalším lidem a na druhou stranu jsou zase lidi, kterým se tohle jako hodně nelíbí. Já vlastně mám jako na databázi knih jako vlastně uživatele v oblíbených a buď to ty knížce dali 4 hvězdičky anebo 2 a jako nic mezi tím. To znamená, tohle to je prostě jako koprovka. Buď to milujete anebo to jako nemáte rádi a jako nemáte k tomu takový nějaký jako úplně prostě vlažný vztah k tomu nemáte. Prostě je to buď anebo. Takže teď jako, když jsem to teda začínal poslouchat, tak jsem si jako říkal, do jaký té kategorie spadnu já. Jak jsem říkal, poslouchal jsem jako audio, načetla Tereza Dočkolová, to je zkušená interpretka, tam jako proti tomu nelze vůbec nic říct. A o co tam jde? Děj se teda točí okolo vědeckého ústavu v uvozovkách, kde teda, nebo historického vědeckého ústavu, který se nějakým způsobem, nebudem to tady rozebírat, dostal k technologii cestování časem. To znamená, že mají ty historici možnost zkoumat ty reální historické události přímo, když se dějou. Máme vlastně hlavní postavu, ta se jmenuje, tuším, že Max, a jako už je to taky docela jako delší doba. To tady asi nevyčtu. A myslím, že se jmenuje Max, ale to, jo. Už jsme o té odstomilce tady jako mluvili. Každopádně, my vlastně sledujeme tu hlavní postavu, která dostane nabídku, připojí se teda k tomu týmu těch historiků u svatý Marie a nejdřív vlastně musí podstoupit výcvik. Takže my sledujeme, jak ten výcvik jako probíhá a potom, jak postupně se jakoby dostává na nějaký mise, který mířejí teda do historie. Já bych to jako, tohleto si myslím, že jako k ději stačí, teď bychom se mohli začít bavit o nějakých jako pocitech, který tohleto vyvolává. Pokud se prostě řeknou jako vědci, tak tohle nejsou vědci, tohle jsou prostě zastydlí pubertáci, jako opravdu. Se vším všudy jsou to prostě zastydlí pubertáci, který by možná měli dělat cokoliv jiného, než cestovat časem. Protože prostě jako na druhou stranu, oni kdyby nebyli takhle jako, jako jaký jsou, tak by tam potom nebyly ty situace, které tam jsou a bylo by to jako asi nudný. To jako jo. Jenom si myslím, že takový to zklamání těch lidí přistoupit na to, na tenhle ten jako možná takový jako zvláštní a ironický styl humoru, nebude to svědět každému. To říkám. Já jako ironii miluju, takže pro mě to bylo jako, jo, já jsem se tam docela jako zasmál. Navíc si myslím, že teda tý knížce, já nemůžu to porovnat, jo, ale myslím si, že to audio zpracování jí jako velice pomáhá té knížce. To znamená, třeba Hanka, ta už přečetla tenhle ten díl, normálně ho četla, a druhý díl poslouchala. A druhý díl se líbil o dost víc. Takže to tak jako podporuje můj teorii. Každopádně je to prostě, je tam jako spousta akce, oni tak jako cestujou. Vlastně podíváme se i do období křídy, takže dinosauři, plus do dalších nějakých, pak je tam tuším ještě Egypt, myslím, že je tam Egypt, je tam poušť, ale jestli to je, to už, jak říkám, odstomilka, jo, sice to jen někradu, ale to jsem schopný v té hlavě udržet. Každopádně mi se to jako líbilo, jo, bylo to vtipný,
byly tam zvláštní pasáže, který nevím, jestli bych je úplně považoval třeba za závadný. Každopádně byly zvláštní, u kterých jsem se jako zamyslel, že jako vážně a tak. To načtení je skvělý, jako odcípá to prostě, jako když si to pustíte, tak podle mě jako prostě pojedete. Mně se to jako docela dost líbilo, nebylo to úplně na pět, ale jako poctivý 4 hvězdy si jedna Zatracená pohroma za druhou jako rozhodně zaslouží. A já už mám teda v Audiolibrixu připravený druhý díl. Už ho tam mám dlouho, já jsem jako chtěl poslouchat hned, ale nějak prostě došlo k tomu, že jsem jako neposlouchal hned, takže zatím jsem ji neposlouchal, ale je v plánu, protože mně se to líbilo. A já jsem člověk, který jako primárně já nemám rád cestování časem. Nemám rád filmy s cestováním časem, úplně nesnáším časové smyčky. To je jako pro mě jako v momentě, kdy někde je časová smyčka, tak já to chci vidět dopředu a chci se toho vyvarovat. Já opravdu časové smyčky nemám rád. Ve mně to vyloženě vyvolává pocit jako úplně jako nepříjemný a hrozně, nevím, asi jako se podvědomě jako bojím časových smyček, nemám to rád. Navíc u cestování časem, pokud jako není úplně nějak jako dobře vymyšlený, tak vlastně většinou je to tak, že u toho jako nesmíte vůbec přemýšlet. Tady je to podaný jako docela tak, že to jako funguje, což je jako určitě dobrý a podporuje to, že se mi to líbilo. Kdyby to bylo nějaký jako úplně šíleně překombinovaný, tak nebo by to byla nějaká úplná jako do očí bící blbost v tom, tak to by mi jako nefungovalo. Takže jo, jako líbilo se mi to i přesto, že já primárně cestování časem rád nemám. To je dobrý a jako by ten humor, který tam je, tak je to taky dobrý. Jako rozhodně od toho nečekejte jako nějakou jako úplně 100% scifárnu. Je to prostě takový, jako řekněme, jako prostě si představte bandu zastydlých pubertáků, který nasednou do stroje času, někam odcestujou, tam se všechno totálně podělá, pár z nich to schytá, nebo i víc, a ten zbytek se jako nějakou záhadou a omylem třeba jako vrátí zpátky a možná to přežijou. Jo, a na tomhle tom si myslím, že ta série bude postavená. To znamená, pokud vás tato premisa jako zaujala, že chcete jako sledovat nějaký zastydlý pubertální historiky, jak podělej všechno, na co šáhnou, tak to bude pro vás. Ale pokud tohle úplně pro vás není, tak si myslím, že jako jiný knížky o cestování času by pro vás byly možná vhodnější. No a tím, jako čím díl, kdy jako člověk nenatáčí, tak mluví hůř a hůř, že jo? Já se omlouvám, jo? Omlouvám se. Tak, další knížka, já jsem si, jako, tuto jsem si šetřil, jako až bude klid. A úplně strašně jsem se na ní těšil. Takže, Warren 13. a šeptající les. Já jsem si ji pořídil poměrně nedávno. A když jsem věděl, že teda vyšel druhý díl v audio zpracování, který byl úplně stejně skvostný jako ten díl první. Takže opět Otakar Brousek a ten druhý Brousek, který nevím, jak se jmenuje. Každopádně je to úplně stejný, to znamená, pokud jste poslouchali nebo četli první díl, je to úplně stejně takový ujetý, divný, vtipný, ten vizuální styl je jako samozřejmě úplně stejný, jenom ta převažující barva je v tomhle případě zelená, v prvním případě byla oranžová a třetí díl je modrej, který teda zatím v audio nevyšel, já se na něj počkám. Mně se to jako strašně líbilo, bylo to fakt takový miloučký, úplně úžasně to načtení, je fakt skvělý. A je to prostě, jako nebudu samozřejmě vůbec říkat, o čem to je. Ten první díl je prostě o Warrenovi, který je 13. v řadě majitelů hotelu Warren. On teda už nemá otce, má strýce a vlastně stará se o ten hotel prakticky sám. A pak je to jakoby fantazie, takže jsou tam jako, je tam magie, jsou tam nějaký jako fantastický potvory, příšery a tak. A je to úplně skvělý. Jakože je to knížka pro děti, ale je to fakt úplně úžasný. Takže Warren 13. šeptající les, jakože 5 hvězd, úplně
úplně jasně a bylo to fakt super. Jako pokud jste neskoušeli ještě ani jeden díl, tak ho fakt zkuste. Tak a teďkon teda já bych s dovolením tady udělal, to přeskočíme, aby jsme skončili pozitivně. Takže budeme tady mít Neviditelný strážce, to je první díl z trilogie. Tohle to je taky obrovský ležák, je to teda jako z antikvariátu koupený, proto vypadá tak, jak vypadá. Je to fakt, mám to tady doma, ale opravdu hodně, hodně dlouho. Myslím si, že klidně 5-6 let to tady bude, mám všechny tři díly. Je to teda od španělské autorky Dolores Redondo, nevím, jak se to správně má číst. A v té době, kdy já jsem to kupoval, tak ta knížka rozhodně byla na databázi knih v červených číslech, tam už dneska není. A jako v té době jsem někde zaznamenal, že o tom někdo mluvil, že tato trilogie je něco jako španělský milénium. Já milénium miluju, to znamená, tohle mě k tomu přivedlo. Takže na začátek, rozhodně to není nic jako milénium. To znamená, jako pokud jste to taky někdy viděli a třeba jste tu knížku nemohli sehnat, tak se uklidněte, fakt tam nic, jako vůbec, ani omylem. Já jsem teda opět poslouchal jako audio, v tomto případě to načet pan Meduna. To načtení bylo skvělý, to o tom žádná. Odehrává se to teda ve Španělsku, vlastně ne úplně v nějakém velkém městě, jako v oblasti, kde jsou teda, jako řekněme, dost hluboký lesy. A máme tady případ teda sériového vraha, který vraždí dost specifickým způsobem mladé dívky. A je to jako velmi specifický způsob. To znamená, máme tady sériového vraha a máme vyšetřovatelku, která je teda pověřená vyšetřováním tohohle případu. Takže na jedné straně máme toto vyšetřování, na druhé straně je tady linka, která vlastně ukazuje rodinný vztahy té hlavní vyšetřovatelky, protože ona tam má rodinu v této oblasti, takže se to tak jako prolíná a je to takový dost jako pomalejší, protože jako to vyšetřování je poměrně zajímavý, ale tyhle ty pasáže s tou rodinou, to jako musím říct, že mě jako úplně nebavilo. Plus já bych od této knížky nebo od toho žánru, to bych vůbec nečekal. Je tam, a teď jako já nechci úplně zacházet do detailů, protože to nemá cenu, je to thriller, to znamená, čím méně toho řeknu, tím líp, ale je tam mysteriózní linka, ještě jako třetí, řekněme, která souvisí s tím vyšetřováním. Je to poměrně zajímavý, jako to mi třeba přišlo na týdní se určitě nejzajímavější, to rozuzlení, kdo je ten sériový vrah, jakože, já teď jako o tom nechci úplně mluvit, každopádně neříkám, že to je tak strašně průhledný, jako noční pták, ale minimálně máte, jako jste schopný tady z toho odvodit nějaký okruh, kdo to bude. Jo? Jakože nejste si jistý na jednou osobou, jako v nočním ptákovi, ale prostě jako taky. Každopádně prostě není to rozhodně thriller, jako je to, já nevím, nechci říkat jako rodinná sága s detektivní zápletkou, to jako zase ne, ale je to možná jako detektivka s prvkama rodinný sága, já nevím, rodinného dramatu. Každopádně nebyla to knížka pro mě ani omylem, jako není to špatný, poslouchalo se to dobře, načtení bylo dobrý, takže ode mě Neviditelný strážce dostalo 3 hvězdičky a jako můžu směle potvrdit, že celá trilogie jde opět z domu. Protože do dalších dílů se pouštět nebudu, i když ty další díly mají vyšší hodnocení, tak ale audio zpracování u těch dalších už nebylo udělaný a já jako pochybuju, že po tyhle ty zkušenosti bych se jako dokopal k tomu, abych si přečet jako papírovou knížku. Takže je mi to líto, ty knížky mají krásné obálky, jako jo, vypadá to všechno dobře a teda dokonce jsem zjistil, že teda existuje, myslím, že na Netflixu je adaptace, takže si myslím, že jako není o čem. Nejsem si jistý, jestli to je Netflix, ale jako existuje to. Takže pokud by vás to zajímalo, tak si myslím, že neviděl jsem to, ale jako vzhledem k tomu, že knižní předloha není úplně jako žádný wow, tak si myslím, že bude stačit ta adaptace.
No a teď teda, jakože teď by to chtělo fanfáru, přichází knížka, na kterou jsem čekal 3 roky skoro, možná plus minus. Takže 7 manželů Evelyn Hugo. Já jsem furt chtěl, aby vyšla. Když vyšla, tak já jsem prostě v takové fázi, kdy jako pořádně nečtu. Každopádně existuje audioverze, která je namluvená nebo načtená 3 osobami. Máme tam opět teda Terezu Dočkalovou, máme Valérii Zavadskou, což je obrovský jako hvězda v dabingu, řekněme, majitelka naprosto jasně rozpoznatelného hlasu, plus je tam teda ještě jeden pán, kterýho si nepamatuju, a on tam ale namlouvá jakoby jenom novinový články. Na tu knížku já jsem fakt čekal hodně dlouho, hrozně jsem si přál, aby vyšla, ona měla takovou trhnitou cestu u nás. Každopádně tady potom i vydání byl někdo jako odložený kvůli tomu, aby byl čas na překlad, vzhledem k tomu, že teda to vyšlo u Dubrovského, tak je to jen dobře. Já jsem teda poslouchal jako audio, nevím, jestli to obsahuje nějaké chyby, překlepy a tak dále, to v tom audio nepoznáte. Každopádně i z toho důvodu to audio pro mě bylo jako jasná volba, abych si tu knížku jako víc užil, navíc když jsem věděl, že tam bude Valérie Zavadská, která jako z určitých důvodů, který tady asi nemusíme úplně jako rozebírat, prostě v tuhle tu chvíli není obsazována do dabingu, takže mi ten hlas jako poměrně chyběl, ten její hlas mám jako rád, on je fakt jako hodně specifický a myslím si, že jí to jako velmi, velmi sedlo. A teď jako o čem ta knížka je. Máme tady teda Evelyn Hugo, což je stárnoucí nebo stará v tuhletu chvíli hollywoodská herečka, která vlastně začínala v 50. letech a ona se rozhodne, protože ona byla poměrně jako uzavřena, nedávala rozhovory a v jednu chvíli se prostě rozhodne, že dá rozhovor novinářce o svém životě a že bude jako poměrně otevřený. Osloví vlastně časopis, pro který ta novinářka funguje, ta novinářka je jako neznámá, nemá jako žádný jméno, nemá prostě, je to prostě úplně jakoby obyčejná novinářka, ale ona trvá na tom, že to musí být ona. Ty noviny potom samozřejmě skočí, protože prostě to bude obrovská senzace, vlastně uzavřená, velmi slavná hollywoodská herečka chce dát velmi otevřený rozhovor o jejím životě, navíc máte tady titulních 7 manželů, takže ona prostě za svůj život měla 7 manželů. Takže je to jakoby samozřejmě velký sousto. A ona trvá na tom, že ten rozhovor dá pouze týhletý jedný novinářce. Oni ji tam pošlou a ona nechce úplně zacházet do detailu, takže tam prostě něco tam proběhne. Každopádně ta knížka potom je o tom, že ona vlastně té novinářce vypráví chronologicky ten svůj život, jak se dostala do Hollywoodu v 50. letech, jaký to bylo být herečkou, jaký to, jakoby, co musela pro to udělat a tak dále. Je to hodně jako zajímavý, pro mě to bylo fakt zajímavý. Já miluju jako Hollywood v zlatý éře, to znamená 50. 60. roky. Vlastně ta titulní postava, tý Evelyn, je jakoby složená podle mě, aspoň já jsem to tam jako cítil, z několika hollywoodských hereček. To znamená, její vzhled jako by se dal asi nejvíc přirovnat k Marilyn Monroe. Prostě blondýna s velkýma prsama a to znamená, je to jako sexbomba. Nejenom, že jako ona je jako herečka, jako dá se říct, že jako velmi talentovaná herečka, ale teda je považovaná za sex symbol. Plus počet manželů by se dal zase přirovnat k Elizabeth Taylor. Na druhou stranu její jako herecký talent a řekněme inteligence se dá zase přirovnat ke Katherine Hepburn. To znamená, je to mix, je to jako fiktivní postava, takže prostě má určitý parametry jako existujících hereček té doby. To se mi jako líbilo moc. Úplně já jsem zase, jak u Daisy Jones jsem měl jako, když jsem jí četl, tak jsem měl jako potřebu poslouchat tu hudbu té kapely, která neexistovala, tak tady jsem měl zase strašnou potřebu se dívat na ty filmy, o kterých tam vlastně vypráví, který ale neexistují. Ta knížka obsahuje
řekněme, dva poměrně zásadní zvraty. Bohužel jsem jako viděl, že někdo o těch zvratech jako mluví, a o tom rozhodně mluvit nebudu, protože je to naprostá jako blbost to jako říct. Prostě myslím si, že je potřeba k tomu jako dojít. Mně se hrozně líbí teda, jak autorka píše tyhle ty pozdější knížky, tu, co jsem četl první, tu prostě budu dělat, že jsem nikdy nečet. Ty postavy jsou uvěřitelné, není to prostě šablonka, je to opravdu jako uvěřitelný charakter. U Evelyn máte jako pocit, že to, jak vám vypráví, jako co dělala a proč dělala v tom svém životě, tak je to prostě tak, jak by se pravděpodobně zachovala velká spousta lidí, a pokud s ní jako nesouhlasíte, tak ale jako, že udělala to, co udělala, tak ale jako vidíte ty důvody, co jí k tomu vedou. To znamená, to se mi na tom jako velmi, velmi líbilo. Musím říct, že jako ta atmosféra toho Hollywoodu, ta je úplně skvělá. A hrozně se mi líbí, že ona na začátku ty knížky, vy máte jako teorii a teď si jako říkáte, že to takhle bude, a ono to tak jako nebude, jo. A navíc, ale prostě ono vás to jako na začátku, je to fakt zajímavý, že vlastně na začátku vy jako řešíte hlavně to, proč ona, ta Evelyn, si vybrala tu novinářku. Ale postupem času, jak ona začne vyprávět, tak zase vás víc začíná zajímat ten příběh, který ona vám vypráví, a tak se to jako prolíná, protože ono tak jako, jo, ona vypráví, pak to zase chvilku skočí do té přítomnosti, tam potom zase vám jako vzroste zájem o to, co tam teda je. A jako musím říct, že ta knížka byla pro mě hodně překvapivá, protože já jsem si o tom fakt nic nezjišťoval. Jediné, co jsem o tom vlastně věděl, bylo, co o tom Lenka kdysi říkala ve videu, když tu knížku četla v angličtině. A tak moc mě to nadchlo, že jsem si tu knížku chtěl jako přečíst. Každopádně, co doporučuji, nečtěte anotaci. Jako vážně ne, je tam toho strašně moc, je to špatně. Já si myslím, že kouzlo té knížky je, že prostě víte, že to je stárnoucí hollywoodská herečka, která chce dát z nějakého důvodu rozhovor jedný konkrétní novinářce, měla 7 manželů, a to vám fakt stačí. A prostě užijte si to objevování toho úplně na vlastní kůži. Vůbec prostě nic o tom je lepší nevědět. Užijete si to naprosto maximálně. Já jsem z toho jako fakt nadšenej. Nedokážu říct, jestli se mi víc líbilo 7 manželů nebo Daisy Jones, to nedokážu. Líbily se mi obě, jako fakt jsem z toho, jako byl jsem z toho fakt nadšenej, úplně jsem si to užíval. Tu knížku jsem vůbec neposlouchal zrychleně, abych opravdu si to vychutnal úplně maximálně, což já normálně nedělám, jako minimum je pro mě 1,5 nebo až 2,2, v závislosti na tom, jak rychle je to načtený, ale jako tohle jsem si fakt užíval. Pak jsem měl samozřejmě jako chuť se podívat na nějaký starý filmy, takže i to jako proběhlo. Ty postavy, nejenom Evelyn, všechny jsou tam prostě za mě fakt jako dost dobře napsaný. Neměl jsem s tím jako žádný problém, není tam nic, co bych jako mohl jako říct, hele, tohle je blbě. Každopádně jako můžu říct, že ten konec mě jako rozsekal, jsem to jako nečekal. Je úplně neuvěřitelný, jak ta autorka vlastně vás dokáže jako víc tam, kam ona chce. Vlastně to, jak vy tu Evelyn vnímáte, se jako proměňuje postupem toho času. To je úplně neskutečný, ta postava není černobílá, je opravdu šedá. Mně se, jako ona tam na začátku říká, že prostě ona jako řekne úplně otevřeně, co bylo a hlavně proč dělala to, co dělala, což tam v té knížce skutečně je. A je opravdu, ta její postava je neskutečně uvěřitelná. To se mi jako, jo, mně se hrozně líbilo, že ta autorka z ní jako nedělala nějakou úplně jako nadpozemsky pozitivní modlu. Není to tak, je to opravdu, je to skvělý. Já jsem měl obrovské očekávání a to je špatně, ale ty očekávání byly jako beze zbytku naplněný a ještě to bylo víc, než jsem čekal.
Já jako musím říct, že tohle se rozhodně zařazuje jako jedna z nejlepších knížek, jakou jsem kdy čet. A vím, že se mnou spousta lidí nebudou souhlasit, mně se to neskutečně líbilo. A co jsem zjistil, tak Netflix teda bude, nebo točí v tuhle chvíli, když jako vzhledem k té stávce scenáristů a herců, tak asi teď se netočí nic. Nevím, jestli to bylo natočený, každopádně Netflix připravuje adaptaci, což jako nevím úplně, jestli u takhle skvělý knížky jako to je nejlepší nápad, ale na druhou stranu ta knížka měla obrovský hype, když vyšla. Já musím říct, že autorka jako fakt umí, zařazuje se, jako, nebo už ona tam byla mezi mýma oblíbenýma autorkama a rozhodně si chci přečíst Malibu v plamenech, protože mě zajímá teda, jak se popere s další knížkou, protože tohle to fakt jako bylo skvělý. Nevím, jak jako víc bych to měl doporučit, prostě 5 z 5 audio, 5 z 5 úplně, jakože wow. Ten výběr těch interpretů byl fakt skvělej. Já jsem se to neskutečně užíval a jako rozhodně si tu knížku chci poslechnout znova. Někdy za nějaký čas, až jako ta paměť zapracuje a prostě už si to nebudu tolik pamatovat. I když je jasný, že ty dva zvraty si pamatovat budu, ale na druhou stranu tím, že nebudu tolik jako soustředěný na to, co zatím je, tak věřím, že si tam jako najdu další detaily, které mi třeba teďkon utekly. Jako fakt jsem si to neskutečně užil a pokud nevím úplně, jako jestli se dá říct, pokud se vám líbila Daisy, tak se vám bude líbit i Evelyn. To se asi říct nedá, ale je tam podle mě vysoká šance, že bude. A mně se to líbilo moc. No. No a to je všechno. Já jsem víc nic nepřečet. V tuto chvíli mám rozposlouchanou audioknížku, už ji poslouchám docela dlouho, ale není úplně čas. Ale já teď v pátek pojedu vlakem docela dlouho, takže tam si myslím, že, že padne. A dál nevím, no. Jakože to čtení, já tomu teď prostě moc nedám. To soustředění je jako problém, já jako víc koukám prostě na videa nebo na filmy, protože u toho to soustředění nemusí být takový. Určitě mi dejte vědět, jestli jste něco z toho četli. Jak se vám líbila Evelyn, jestli jste ji četli, to mě zajímá moc. A nebo jestli jste četli Neviditelného strážce, nebo ty další díly. Protože já asi ze svého okolí jako nemám snad nikoho, kdo by to čet, takže to by mě určitě zajímalo. Ode mě je to všechno, děkuju, že jste se na video dívali a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!